Mí drazí gangsterští přátelé, slíbil jsem vám, že z týhle prasárny bude každý den nová epizoda a s vaší k posrání velkou podporou to jde jako po másle. Každopádně zdravím u 6. epizody naší Let's Play série na hru GTA 5 a díky moc za to, že tuhle sérii doslova fetujete. Nicméně, Michael nám tady poradil, že Franklin potřebuje trošku zlepšit svoji střílecí ručičku, ty svoje zaměřovací schopnosti a podobně, že to neumí moc se zbraněm a tak jako s volantem a s chopem. Vlastně s chopem to taky nejde, protože ještě furt dělá hovna větší než 100 dola, takže pravděpodobně to budou špatný granule. Nicméně, můžeme se tady stavit za naším armádním maniakem kníráčem Benem. Zdravíčko kníráči Bene, jak to jde? Skvělý, vážně. Potřeboval bych si tady totiž teďko na chvíli pučit. Tady budu potřebovat střelnici a vylepšit si trošku skill. Ještě jsem na střelnici nebyl v GTA 5, takže nevím, jak to tady funguje, ale... 14 dolarů za použití, no dobře, dostaneme aspoň náboje zadarmo a všechno. Jinak jste si mohli vpravo nahoře všimnout, že už nemám 500 000, ale mám teďko nějakých 465 tisíc, protože jsem si za Franklina koupil garáž, kde budu moct teďko schraňovat úplně všechny svoje auta. Tak, co si teda vezmeme? Máme tady, jasně, když je to do žlutýho, tak je to 100 bodů, 50, 25 a žádnej. A tak zkusíme něco s pistolkama vlastně, s pistolkama už jsem to zkoušel. Takže zkusíme, teďko máme challenge číslo 2, kde tady jsou nějaký pohybující se. OK, zkusíme to. Tak jo. A hodíme teda tady z pistolí challenge číslo 2, kde už by se ty cíle měly i hejbat a podobně. Je to trošku těžší, tak uvidíme. Ano, stovka, paráda. Počkej, to do toho mám střelit víckrát. Aha, kurva, to mi nikdo neřekl, do píči. Kolikrát do toho můžu vlastně střelit? Ty píčo, do toho můžu střelit, kolikrát chci. Tak posrání. Moment, dokonce tady máte násobič, když vám ty střely furt lítají dobře, tak ještě dostanete nějaký bonusový body za tohle. Ale i tak bych tady měl mít dostatek pointů na to, abych tady získal. Jak jsme na tom? Vypadá to, že jsme prošli a kolik, jaký je skóre? Jenom bronzový? Děláš si prdel. A kolik potřebuji do píči bodů na to, abych měl nějakou zlatou medailu, protože tu chci. Jo, jistě, OK, tak jo. Já jsem nevěděl, že do toho můžu střílet několikrát, takže to mi tady trošku skurvilo skóre, tohle to by mělo být teďko lepší. A hlavně to musíte přebíjet, je trošku na hovno samozřejmě, ale... Tak, paráda. Když tady máte neustálou trefu, tak za to ještě dostáváte ten superový bonus, to je jaký cool. Kurva, kurva! Tak teďko to bude snad ještě horší než předtím, i když moment, možná... Teďko jsem tady nastřílel toho hodně jako svině, 7050. Do píči! Tak tady medaily už asi nedostanu takovou, jakou bych chtěl. Kurva fix, kolik tady do prdele potřebuju na tu challenge číslo 2? Já fakt nevím, ale... U té první jsem dostal normálně prostě zlato jako svině, tady jako tady dostanu hovno? Tak jako jste normální, to je úplně blbost, tady musím taky vystřílet pořádný zlaťando. Ale vypadá to, že se prostě nezadaří. Bych do toho tady musel střílet jako plná píča. No tak, já ani nestínu ten cíl pořádně trefit a on už odjíždí. Nee. No to je jedno, necháme to asi bejt. Protože tohle to mi očividně moc nejde. Ale můžeme už teďko dát i tu třetí challenge s tou combat pistolou, teda... Jo, OK. Takže tady na to potřebujeme... Kurva, vy, když tady je napsaný 2000, 10 000... Cože? Jak na to kurva mám, jak tady můžu mít 10, 20... Tak tohle je nějaká pičovina, možná to jenom nechápu, ale... Tyve, neříkej mi, že tady na tomhle to můžu nastřílet tyve 20 tisíc, to je trošku blbost tohle zlou pistolí, ne, to jedině, že bych jako vážně... No teď jsem minul, to je pravda, ono mi to pokaždý tady rozsere. Silver je fakt 10 tisíc, tyjo, děláš si kozy, jak to mám jako nastřílet, to si nesmím přerušit hlavně ten násobič a nesmím vždycky minout, no takhle potom dostáváte ty 300 krásný, že ono to jde, ale nesmíte si posrat ten násobič, tím, že potom jakmile to takhle se zdvihne, tak já vždycky střelím mimo. Jo, tak to v tom případě by šlo. No nic, seru na to. Zkusíme teďko hodit tu challenge třetí, kde je tady jeden pohybující se cíl a potom tam jsou ještě nějaký další, který jenom stojí, OK. O, oh, kurva. O, oh, do prdele, tak ten se hejbe hodně blbě. No, dobře, a jedeme znova. Doháje, kolik potřebuju. No tak ty svině, otoč se na mě tak, ať si ti můžu dívat do očí. Kurva! Jsem teďko minul, ale to bude na stříbro. Dobrý, už máme stříbro. Kolik potřebujeme na zlato? 15 tisíc, no, tak to mi polipte prdel. To bych tady musel, nesmíte hlavně minout, no, kvůli tomu, že ono vám to jinak žere
ten násobič, který máte vpravo dole, tak ten můžete natáhnout až na trojnásobek a to je potom opravdu hodně. A tak je to stříbro, je to stříbro. To mi ale neříkej, kurva, že v té druhé challenge nedám to posraný stříbro, 10 000 bodů, OK? 3, 2, 1, teď to tady namrdám jako hajzl. Tak a jedem. Hlavně nesmím minout. Už nestřílej, dobrý, a jedem. Jakmile se objeví další, jak musíte přestat střílet. OK. No tak. Do prdele! Kurva, tohle to není možný! Tenhle challenge je nějaký úplně totálně na hovno. No nic, zkusíme nějaký větší zbraně, co pak to tu máme? Tohle to je AR pistole, 50 kalibrová pistole, zkusíme submachine, máme tady tu mikro SMGčko. Tak, moment, jo jistě, tadyhle to by měly být moje stacionární cíle, takže to tady můžete takhle posolit s tím, že oni se ještě otáčí, hezké. Tak, to by šlo, přebijeme. Který dál? Který se otáčí? OK. Ho. To by šlo, to by rozhodně šlo. No pojď. Ty vole, skoro zlatá, ta tam padne, ta tam padne. Oh, výborně, tak tohle to šlo na zlato. To by šlo, mikro SMGčko zdá se ovládá mnohem líp. Tak, zkusíme ještě ten druhý challenge, tohle s tobou už nějaký zase pohybující se mrtky, takže to bude trošku těžší. To je, tohle není dobrý. Uvidíme, kolik to tady natáhneme. A jedem znova. Tak pojď. Ty vole, a paráda, konečně jsme zvýšili shooting skill, takže aspoň tohle to máme. Pojď, dělej, zlato už máme, to je dobrý. Ty najednou s tím mikro SMGčkem to nějak podivu jde do hajzlu. Ono vlastně, když pak máte zlepšený ten střílecí skill, tak i rychleji on nabíjí a střílí, takže potom asi by ten pistolkový challenge šel dát na to stříbro, na ten gold. Tak, co tu ještě máme? OK, zkusíme ještě útočnou pušku, vezmeme si tady tuhle stu a pak už teda vypadneme. Já jsem jenom chtěl, aby trošku ten Franklin si naskillil vlastně to ono. O, to je na takovouhle dálku, to je docela daleko ty cíle. Ale i tak myslím, že mi to celkem jakž tak jde v rámci mezí. Myslím jako, že nemířím úplně totálně vedle. Že většinou trefuju krásně tu žlutou, ten žlutý prostor a podobně, takže jo, to bylo docela pěkný. Ale tak to byl taky jenom challenge jedna. No nic no, tak, střílení tady stejně nějak extra, tyhle, jak může tady být challenge, tyhle, challenge s pumpovací brokovnicou, tak to mě zajímá, jak tohle to tady, ano, jistě, že jo. To je, kolik jich tady takhle trefíte, s tím, že můžete trefit samozřejmě nějaké takhle jich několik za sebou. Jo, jistě. Musíte počítat s tím rozptylem, abyste jich trefili víc, jo, to je chytrý, no. Ty krávo, všech 7, to je dobrý, 42, a tak stříbro, ještě mi chyběly 4 na gold. Dobře, tak jo, tohle z toho teda necháme, ať tady nemáte keci, že já tady na střelnicu tady půjdu celou dobu. Jeden pár, že bych tady zabil kompletně na střelnici, ale zastřílili jsme si celkem slušně, řekl bych. Takže máme aspoň zlepšený ten skill na 40 ze 100. Michael má myslím 80 rovnou. A prosím tě. Tenhle ten pokaždý tady kecá, jaký mám úplně cool život a všechno, jak vždycky prostě, jak tady pokaždý jedu gangsta a všechno. Moment, my máme teď mise jenom za Franklina a jednu vedlejší, myslím za, teda mise jenom za Michaela, Franklin má tady teď jenom vedlejšáky, takže prcat na to, potřebujeme Michaela. Kde by zrovna teď mohl smrdět Michael? Ježišmarja, co tam dělá ta alkoholická zmrtka? Jo, vlastně moment, tadyhle jsme běželi někde, ne? Tadyhle blízko, to je zase na tý blízko tý pláže, kde jsme minule běželi s tou feministkou, co si tam pumpovala, tyhle, tam měla testosteron až po koule, až na to, že nemá koule, takže to bylo docela zajímavý, jak tam na nás řvala, jaký jsme malý zmrdí, zatímco ona tam běžela v dešti. No ty vole! Jojo, tak, kde jsme to sakra smrdili, Michaele? Proč jsi do prdele tady? No to je jedno, vezmeme mu auto. Abych vám rád ukázal tu garáž, kterou jsem koupil, kde můžete schraňovat ty vehikly, já myslím, že už tam mám i jeden. A je to tady. Budeme volat našemu psychiatrovi, už to přichází. Michael,
looking through my appointment book, and I don't see your name. Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that. Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate. Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon. Jo, takže tady teď máme vedlejšáky s tím, že si vždycky můžeme za Michaela jít pokecat právě k psychiatrovi, tady k doktorovi Fritzek možná. A jo, prej je to docela zajímavá vedlejší jakoby linie, kde vlastně Michael tam líčí u psychologa. Jo, jako prosím vás, kurva fix, mě vždycky zajímají tyhle ty psychologické věci, takže moment, my můžeme jít teďko za Lestrem, aby nás představil k těm heistům, a nebo tu máme my si přímo v Michaelově baráku, která mi teďko se zdá jako víc apelující, takže zajedeme na ní. Do piči! Kurva, to bych nebyl já, kdybych tady samozřejmě tam dojel se svým autem v pořádku, že ano? Ale to je v po... Slečno? Myslím si, že tady svoje auto můžu nechat v hajzlu, já si tady budu potřebovat tak trošku něco půjčit. Ty, ale tady to vedle, to je taky pěkný bourák. To je kokete sports e-model. Dobrý, tak jo. No jo, haj, tak jestli tady z toho auto přežije moje řízení, tak teda poser prdel. A to je lepší. To je lepší, teda chci říct horší, píča! Ne. Dobrý, to uřídíme. Ale hlavně už se musíme dostat na tu misi, a taky dneska něco stihnu. To je hezký, že si tady zastřílím. Já si pak ty challenge střelecký za Franklina si je potom projedu někde za kamerou. Já jsem vám jenom chtěl ukázat, jak tady ta střelnice funguje. Příště půjdem na tenis s Michaelem, to je taky celkem prdel. Jakože vážně jsem nečekal, že by mě to bavilo, ale nebylo to vůbec špatné. Tak, co tady máme za průser? Mimo samozřejmě to, že jsme strhli barák špatného zmrda, musíme zaplatit 2,5 milionu. Your linear entertainment, go watch porn, just go away. Shit. Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole! I can't believe you did that! That's my TV! You don't talk to me like that! I can't believe you! Mom was right about you! You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole! Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want, to be hit by your son? Yeah! No! I just... want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. Just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine. Let's go on a fucking bike ride. Fuck me. A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad. I got just the thing to show you. Oh, vážně pojedeme se synáčkem, takhle na menší, jakože takhle na cyklistický výlet, jo? Samozřejmě, to je vždycky. Tohle mi opravdu připomíná mýho fotra z nějakého důvodu. What's the big deal? If anything goes wrong, you can just fake your death and start all over. If I'm hanging with you, I'm listening to my music. Oh, hell yeah. Moment, musíme vypnout samozřejmě rádio kvůli copyrightu. Nice try. Tyrant. What the fuck? How am I meant to develop my own moral sensibilities when yours are so unbelievably fuck-faced? Don't
push me. Seriously, some guys borrow your boat. Borrow? You were hiding in the head crying kidnap. They just took receipt of your property with payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. All right, they fucking stole it. And who knows what they would have done if they found me, but I didn't expect or want them to get killed. You think I'm gonna let some guys ride off with my son? Look, I knew you were a bad guy, but... Oh, a bad guy. A crook, a killer, a thief, a liar. I guess I've been all those things one time or another, right? It's just... What? I always thought I was the good guy. God help the morally bankrupt Benny. Hey! May your generation have left us if you're the good guy. Yeah. Anyway, I always knew you were the kind of person who didn't let other people get in the way, but I hadn't, like, seen that happen before. Yeah, well, that's me, Jim. And I've been trying my best to get things under control for the last 10 years, but that was an extreme fucking situation. Here we are, the bike rental place. Please don't shoot the bike rental guy out of, like, force of habit. Nezastřel prosím toho chlápka ve stánku, který tady půjčuje kola jen tak ze zvyku. Jeho zvyk je železná košile, je to železná košile samozřejmě, protože kurva železná košile se docela těžko nosí a hlavně se kurva těžko sundává. Tak moment, já si vyberu něco. Kurva fix, kudy přesně pojedeme? Ty jsi vybral, o, to je moc hezké, takové krásné, co abych si mohl vzít? Hele, to je výběr správnýho chlapa. You're gonna buy me a big-ass new flat screen. Aj to tady. Tak jo, moment, my musíme tam dojet dřív než on. Počkej, kurva, jak to? Jak se tady do prdele jede rychlejc? Myslím jako, počkej, kurva, fix, neříkej mi. O, to je lepší. Tohle to by šlo. Já vím, že ještě v San Andreas, což je poslední na kole, co si pamatuju, kde vlastně můžeme skákat, ty pičo, tak to jsem pěkně hardcore otec, že tady můžu takhle jumpit a všechno. No, jistě, že to zlepší moji staminu, ty už tady zase krvácím, předtím to bylo s tou zasranou ženskou, teď je to s mým vlastním synem, to je super. Trž hubu, kurva, ty malej zmrde. Primu budeme muset koupit novou televizi, jestli nás předeže, ne, takže bychom se měli do prdele radši snažit. V pohodě, trošku se zregenerujem a za chvíli na to šlápnem znova. Prosím tě, ty hajzle malej. vteřinku, zrovna to nakopneme a už to zase bolí. Tohle jste v prdeli. Kurva, když jsem si minule zlepšil staminu, jak jsem běhal s tou zasranou šílenou sviní. Co znamená, což mi připomíná, že jsem jí chtěl zavolat. Ups, pardon. Dobrý. Teďko to vypadá dobře, kde je ten smrad? Ha, už ti dochází síla, že jo, ty špeku. No, jestli to prej prohrajem, tak mu budu muset zaplatit celou novou televizi, já na to seru. Já mám teďko barák, který musím zaplatit, který jsme strhli ze zasraného útesu. Teda ne z útesu, ale minimálně z pískový skály, takže tam bylo potřeba... Dobrý, nesmím teďko umřít, nesmím chcípnout na vysílení. Ježišmarja, ty vole, ne, trošku zpomal, Michael, ty seš úplná píča, zpomal. Ty vole, jestli tady teďko padneš jako minule, tak to bude trapas, vole. Už tam skoro jsme, kde je ten zmrt? Tak ten nemá šanci, ten absolutně nestíhá. Tatík vítězí, oh yeah, už si jedu pro svoje ocenění fotr roku. Fotr, který, aby tak trošku odtrhnul svého synátora od hraní her, tak mu rozmrdá celou televizi. Looks like you're buying your own TV. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft?
You know the kind of boat. The one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck. Ah! Dad, wait! Otec běží na záchranu! Woo! Oh, tohle je hodně pěkný. Tohle je hodně pěkný, akorát, že já teď tak trošku nevím, jak se přesně plave. Prdele, Michaele, neplavej prosím tě ty vole dolů. Michaele, vyplavej nahoru. Michaele, tohle to není prdel. Michaele, kurva vole, já to neumím ovládat, proč furt Ah, moment, dobrý, už tam jsme, No, ne, neutop se! Ty on se utopí. Pardon, bo já to neumím ovládat, ono to je, tohle je snad ještě horší než řídit zasranou helikoptéru a všichni, kteří hrajou GTA na PCčku, tak... Tak pojď! Juhu! A teďko tam zaplaveme, tak, hezky nahoru zpátky, ty krásu, to byla šipajzna. Dobrý, tohle to by šlo. Tak, tohle je opravdu asi hlavní mise, ve který si opravdu, ale opravdu zlepšíte svoji staminu tady za Michaela. Takže, to co jsme se dozvěděli bylo to, že tady náš povedený synátor nás sem zavedl kvůli tomu, že vypadá to, že tady Michaelova dcerka se jí mrdá nějaký producenty z pornoprůmyslu a tady na téhle kundolapózní jachtě, na téhle kundolapózní loďce, ze který tady vlhnou mladá děvčata, se právě teďko koná konkurs v tom, kdo je nejlepší roztahnožka. A samozřejmě, jakožto správný tatík, tomu budeme muset zabránit a rozmlátit držku nebo zastřelit ty zmrdy. Hehehe, tohle je zajímavý. To jsou opravdu zajímavý rodinný mise. Si nepamatuju, kdy naposledy v GTAčku se řešili nějaký takovýhle problémy nějakýho... A doha, už je to tady zase. Ne, hezky nahoru, Michaele. Michaele nahoru, vole. Michaele, v klidu, tak, ano, máš nádherné tělo, samozřejmě, ale paráda, dobrý. Tak jo, teďka to asi bude chtít trošku plížení, nebo tam jenom vlítneme a zjistíme, co a jak. Whoa. Plus, take me out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was what? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome? Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey. No. Hey. Shit, ain't Daddy. Cool, man. What are you doing? Hey. Ah, fuck, man. I like them. What's the problem? You're such a jerk. Come on! Dad, you dumbass! These guys are serious! Yeah, well, so am I! Who's causing the scene of my fucking boat? Oh, motherfuckers! Get on! Now! I'm about to skin you alive! No, vážně. God damn it! Go! Cože? Počkej moment, ten skurvisin po mě střílí. Shit, they're coming after us! Go into that outlet! Tak tohle to ne, vy zasraný mrtky. Ne, to, že dostanete moji dceru do pornoprůmyslu, to je jedna věc. Ale ještě po mně stříle, tak tohle to si pěkně kurva posrali, vy zmrdí zasraný. Ale prosím tě, oni nás nezastřeli, já zastřelím je, to je pravidlo. Jelej, chcípni, proč mu nemůžu dát headshot, kurva? Tady dostává rány přímo do ksichtu z té mojí pistolky, ale vypadá to, že to nic nedělá. O, paráda! Samozřejmě, že jsem ho právě zabil, zvykej si na to, zlatíčko, protože takhle ho tatínek pracuje. Ale prosím tě, tvůj otec se nezešílel, oni začali střílet první, to je pravidlo Ameriky. Do píči! Tenhle ten parchant je hodně odolný. To je kvůli tomu, že to je hlavní producent, on má úplně víc paní, on má určitě silikonové bradavky a toto je chlap. Je pěkně nechutný, ale určitě to má. Ty vole, tohle to bude muset vymyslet nějaký na... Jednoho jsme trefili tamhle toho zmrda, ale kam to máme zajet? My máme zajet semhle. To je dobrý. A stejně bych radši ty zmrdy zastřelil a teď na to budeme mít zúžený prostor, to je ideální. Jeden je mrtvej, druhý je mrtvej. Pěkný, jsou tuhý, zlatíčko. Jap, počkej, moment, kurva. Vteřinku, teď se budu muset vrátit, protože teďko tady... Správně. You're not admitting anything. There won't be a trial unless you're on a trial for doing blow. After you ruined my day, stole my friend's shit, capped them, and I'm the one on trial? They started it. And we wouldn't be in this mess if you hadn't hung out with some creepy-ass porno people and done blow. No,
D-bag! You fucking asshole! He's the fucking asshole, okay? He smashed my TV, and he took me to the beach, with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you, I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Ty dnešní děcka, to je kurva tragédie. Nicméně, táto malá holčička, máme to rychlejší než ryba, no, tak tohle to jsem vážně nestihnul, ale dobrý. Paráda, velká rychlost a dokonce ještě stabilizer, to nevím co přesně je, ale i tak, máme 2 ze 3, to je celkem slušný. Skurvená práce. No nic, tak co nám teďko zbývá? Triatlon! No to víš, že jo, kurva, s Mikeovou staminou půjdeme na triatlon. To vlastně není úplně špatný nápad, když ho nabustíme. Tak, nicméně, co my teďko budeme ještě potřebovat? Už nemáme moc času v této epizodě, takže... Michael, moje peníze, kde... Jo, to je Martin, kurva, fixte ten drogovej lord. Michael, moje peníze, kde pak jsou? Nechceš, abych tě navštívil znova a tentokrát to bude mnohem horší. M.M. O, proč má iniciály MM jako můj oblíbený zpěvák, no to jedno, zavoláme mu. Hey man, what's up? Michael DeSanta. Mr. Madrazo. Hey, I just wanted to say I'm working on something. You'll have that money soon. Good. Well, I would have wanted to keep you from your work. Dobrý, tak jo, ujistili jsme tady starouše, že nemusí navštívit naší rodinu s Kalašníkovem. Nicméně, já jsem chtěl zavolat tý šílený krávě. Počkej, co pak tu máme? Je ještě moc brzo na to, aby... ještě je moc brzo na to, abych tady vytáhla tenis. Už nebudu dostávat žádného dalšího kouče, takže potřebuji někoho, s kým budu moc hrát. No, to je moc hezký, Amando, ale... Počkej, na koho? Můžeme zavolat Amandě, aby jsme zahráli tenis? No, tak můžeme to zkusit, že ano? Asi bychom měli tak trošku zůstat v kontaktu s naší manželkou, že jo? Hey. Hey. So Michael, this guy Franklin, what's the deal? Kind of like a new personal assistant. Jimmy says he's a gangster, that he broke into the house. Yeah, Jimmy says a lot of things. Look, there was a misunderstanding. Jimmy's fault, by the way. Franklin's a good kid. I'm trying to help him out. It sounds shady. I don't like it. Well, luckily, I don't give a shit what you like. Lol, takovej setěr, to mě poser, ale kurva, to jsem nechtěl, tak moment. Tak máme na výběr mezi samozřejmě naší manželkou a nebo můžeme zkusit, jak ona se jmenovala. To byla ona, myslím, že jo. Jo. Do prdele, furt nic? Už v minulý části bylo nic. Tak co ještě můžeme zkusit? Kde je kurva Tracy? Yes? Look, Tracy. Jistě. I'm sorry. You ruined my life. I've given you everything, babe. If you seen how your mother and I got brought up. You calling me to bore me? I called to apologize. Well, you've done that. Goodbye. Love you, Angel. Opravdu vypadá to, že tady v této té rodině jde úplně všechno krásně, tak. Abych tady mohl udělat rychlej save, jenom pro jistotu. Tak, saveneme to tady na rychlovku. A moment, co jsem to ještě? Kurva fix, tak co budeme dělat? Tak to vypadá, že asi budeme muset zajet za mým zasraným psychologem. Čekaj, co to mám za bouchačku? Jo, broku, aha. Já tady mám, co tady vůbec mám? Já mám jenom broku a pistoli na Michaelovi. Ale jak ono, zatím ještě nic většího nepotřebuju, aspoň doufám. Kde máme toho psychologa? Jo, ten je vlastně tady blízko. Tak asi dojdeme shrink. Dojdeme na pocket tady s mým osobním asistentem skrze Michaelovu krizi středního věku. Tak, moment, jenom si budu muset něco půjčit. Kolo by se asi opravdu hodilo, protože tady potřebuji boostovat svoji staminku, takže moment. Jenom si tady potřebuji vyzvednout kolo. Děkuji za asistenci, mladý muži. To je tady opravdu, tady v San Andres a vůbec v Los Santos speciálně. Jsou tak hodní lidi. Stačí se jenom říct o kolo a oni vám ho s radostí puče, jako tady tenhle ten milej pán. Tak a můžeme v pohodě zajet. Tak, jak to bylo. Tady máme, jo jistě.
Musíme trošku polepšit tu, kurva fix, fízlové, jenom za to, že jsem si půjčil posraný kolo. Ty vždycky toho tak strašně nadělaj, nicméně doufám, že jim v tomhle z tom outfitu uteču. A do háje, oni jsou přímo přede mnou, to je v prdeli, já je nejdřív budu muset setřást předtím, než vůbec zajedu. Než zajedu k tomu psychologovi, protože předpokládám, že ten mě tam asi neschová, protože sice ví o mých problémech, ale to neznamená, že mi tady s nima bude moc asistovat, že ne? Počkej, to už mi to zase bere životy, ježišmarja. Tak jo, tak si dáme trošku oddych. V pohodě, tohle to máme pevně v rukou. Dobrý, teď mě neviděj. Kurva, tady je další hlídka, do píči! Ty smrdí jsou úplně všude. Tady opravdu, když se chcete vyhnout chlupatým, no tak to je celkem porod. Kdybych zůstal tady chvilku a počkal, až to zmizí. Já jsem tady skřípnutý mezi dvěma hlídkama. Hleda, že bych vyjel tudy rychle a minul ten jejich radar. By možná mohlo vyjít. Dopít, tve, kurva, to není možný. Jak mě vůbec můžou vidět, tyjo, když tam absolutně... No to je pičovina. To je pičovina tohlesto. Uhuhu. To je jedno, stejně tam zajedu a pak se tady někam nacpu do nějaký čtvrti. Do nějaký vedlejší uličky, tady by to chtělo. Tyjo, ty jsou jedni přede mnou. Tak vteřinku, tohlesto doufám přeskočím. Oh, nice. Tak a zajedeme semhle, až na to, že oni jsou přímo za mnou. Takže to mi moc nepomáhá, kurva fix. Ale tím, jak jsem změnil ten pruh, tak to jsem jim dobře omrdal palicu. Tak, dobrý, teď bychom měli být OK, snad. By bylo dobrý se tady někde nacpat. Prej docela dobrý je se schovat na pláži, ku podivu, že na té pláži vás voní, jakoby, že tam nezajedou a nehledají vás tam. Že tady je to úplně superový, pokud chcete tak trošku dát svoji pozornost, dát tady ty zmrdy chlupatý, trošku je tady jakože poškádli, tak je nejlepší zajít na pláž a tady by vás neměli najít ty kreténi, protože oni budou jezdit jenom po té silnici. Na rohajzlu, ne? Oni jedou i po pláži, to jsou ale zmrdi. A jo, paráda. Tak, OK, jsme mimo radar. Přejedeme tady. My nemůžeme přejet tady ten hrad z písku? To je ale teda opravdu velký omezování. No nic, dojdeme za psychiatrem a to bude pro dnešek všechno. Doufám, že ta konverzace nebude moc dlouhá, ale aspoň si to vyslechneme. Tak, vteřinku, vteřinku, už tady jsme. Kde pak ho máme, toho parchanta, který mě tady vodírá o všechny moje peníze za to, abych se s ním pořádně vykecal. Vím, že tohle je správný barák, protože by asi měl být. Já to přesně nepoznám, nemám tam jít spíš asi předem, kurňa? To by dávalo větší smysl, což? Tak to tady přeskočíme. Jo, to vypadá dobře. To vypadá stoprocentně OK. Come in, Michael. Yeah, thanks, Doc. How have you been? Oh, good. Things been good. No, actually, things ain't been good. Things been a far fucking way from good. I've been acting out. That's what you would call it, I think, right? Acting out. So what exactly has been the problem? I'm not good, Doc. Not good at all. I'm sorry to hear that. Tell me. I don't know. I guess we've been having these conversations long enough that I can recognize a trigger when I see one. You know, shit that's gonna put me right over the fucking edge. Like my family. My son. My daughter. My wife, especially my wife. I mean, they just set me right off, Doc. You know, there's been this episode. You know, actually it was a culmination of a series of episodes. I pulled this Mexican's house right off the fucking hill. I mean, I think I'm back in it, Doc. I'm back into life. I mean, I gotta make some money, and there's only a couple ways I know how to do it. You feel the need to explain your decisions, Michael. Take responsibility. So, any other violent urges, friend? Yeah, I mean, I've had good days, Doc, but mostly they've just been really bad days. I've been doing really bad things, you know, hurting people. You're a very sick man, Michael. I'm doing all I can, but we need more sessions. Moment, moment, chceš říct, že chceš víc peněz, že jo, ty jeden hnusnej svetřík. A prosím tě, kurva, no nic, nezbývá nám nic jiného než... I just want to be happy, Doc. That's so bad? Okay. And what about your sexual behaviors? Man, I was doing okay. But then, I... with a working girl. Not good.
I was not a good boy. That's not good. You're trying to make better choices. Well, we need more sessions. I just ain't myself right now, Doc. Not since my life went crazy. You're plainly addicted to chaos. Well, I'm not sure that's true, Doc. I'm not exactly enjoying myself here. Now, what I'm addicted to is not getting killed. But for some reason, I keep getting my ass into situations where getting killed is a little hard to avoid. What about the people you kill? Well, yeah, but that's not for fun. Are you sure? What exactly are you asking, Doc? Am I a psychopath who enjoys suffering? Or a sociopath who doesn't give a flying fuck about the rules? Come on, we've already had this conversation, right? I'm neither. I'm just a fat, washed-up jock who can't get his head around the fact that his high school football career didn't play out the way that he planned. The only way I'm content and competent is with a gun in my hand or a price on my head. You're very defensive, Michael. Do you consider yourself a failure? I pay you to listen to my problems. I'm rich. I'm miserable. I mean, half the time my kids can't stand me. The other half, my wife is cheating on me. I kill people without remorse, Doc. Hell, I'm pretty average for this town, really. Wait a minute. That's the shot. I think I'm having a breakthrough here, Doc. I know that I'm just terrified that I'm sure you are, but that's really all we have time for. See you next time. Okay. No, takovouhle práci bych doopravdy bral. 5 kilo! Kurva fix, už jsem měl skoro 10 000 za Michaela. Jak mám sehnat 2,5 me... No, doktore, když o tom tak hezky mluvíte, myslím si, že tohle to se vám stejně zaplatil jenom já za ty vaše zasraný sezení, takže by bylo jenom férový si to vypůjčit, nebo ne, takže to tady, počkej, stlumíme. A jo! Pro dnešek to teda bude všechno, takže jako vždycky, díky moc za sledování téhle série, budeme pokračovat hnedka zase zítra, jak už je asi pravděpodobně standard. Doufám, že se mi podaří to udržet, abych každý den vydal aspoň jednu epizodu. Samozřejmě do komentářů můžete furt psát žádosti ohledně toho, co bych měl udělat, nějaký tipy a podobně, furt jsem pěkně novej v GTA 5, takže ještě vůbec nevím, co se tady odemkne a podobně. A jo, hraje se to úplně luxusně a furt mě to neskutečně baví, takže tohle je momentálně moje nejoblíbenější série. Nicméně vpravo nahoře máte GTA 5 playlist tlačítko, kde najdete úplně všechny epizody z celý GTA 5, budeme snad natáčet i online heisty a nějaký online záležitosti, to potom budeme i streamovat s Cordusem, v popisku pod videem je odkaz na facebookovou stránku, tam budu vždycky upozorňovat na nějaký ty streamy a takhle, takže doporučuji tam hodit palec nahoru. Jinak ještě v popisku pod videem je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole a já z toho mám pár % provizi, která mi opravdu hodně pomáhá, abych mohl natáčet takhle aktivně a věnovat se tomu YouTube. Takže díky moc a ještě v popisku je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. Uvidíme se zase u příští epizody, díky moc za sledování, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku chlápek se krizí středního věku, který zabíjí lidi a má tak trošku problém s kontrolováním chaosu ve svém životě a nazdar!